Chlapci, vítam vás z hokejového štúdia majstrovstiev sveta a my tu máme kresliča stratégie Tabla Picasa. Tak, tablo, ako vidíte vy, ako budete postupovať v tých nastávajúcich zápasoch? Spolili sme s klukama strategii, ktorá bude veľmi účinná, tak sa podívejme na to. Tady to bude všetko, jo? Takže máme tady hřiště, máme tady branky, tady sú mantinely, tady je plexisklo, tady je středová linie. Rozdelíme si pomyslne čarama. A, B, C, D a rozdělíme taky na čtvrce 1, 2, 3, 4. A, B, C, D, 1, 2, 3, 4. Hráče si označím 1, 2, 3, 4, 5, neboli menšími písmeny A, B, C, D, E, F, G. Tady je branka. Teda budeme dělat takovou linii, takovýho hada, takový šneky a pak můžeme obsadit takovou pavučinou, takovou sítí, můžeme vykomovat drohy a budeme takovýma traverzama dělat smyčky. A teď budou kombinace. 1 A, 2 B, 3 C, Miloš Firha Petrovi, Petr Járovi, Jara Karolovi. Do 2 na jednoho, 2 na 3, 1 na nikoho a tady se může udělat taková kombinace, ideme podle úhlu 90 stupňů, 50 stupňů, 60 stupňů, neboli takhle to můžeme ukončit, takovýme a uvidíme, co to dá. Máte aj jinou strategii? Máme ještě jednu strategii, takovou zalužnou, tady je branka, tady je puk a dostat puk do branky. Ale to je, to nechci s tím kluky zatěžovat a mýlit. Vidím, že naši chlapci majú jasnú stratégiu a nám už nestáva nič iné, iba našim chlapcom držať palce.